Jirko, vítězství nad Litvínovem a obráněná nula vzadu ještě k tomu. Jo, tak je to skvělý, jsme to vítězství potřebovali. Jsme ty zápasy měli předtím už několikrát dobře rozehraný a nedopadlo to. Dneska výborně zachytal Chábič a jsme konečně tu třetí třetinu zlomili a hráli jsme trošku víc dopředu a nečekali jenom, co ten tým sám udělá, takže zlatý body. Byl tam vidět i poměrně velký tah na bránu, konkrétně tvůj gól byl vlastně po akci, kdy ty si to zatáhl až dopředu a vlastně Petr tenkrát už to doklepával jenom vlastně do prázdné brány. Myslíš, že nám to scházelo přesně takovýhle akce? Scházelo nám toho víc, no, ale tak trenéři nás k tomu nabádají, aby jsme chodili přes ty hráče, stříleli, více do toho tlačili. Oni zrovna dneska měli tam ty obránce takový méně mobilnější a nám to prostě šlo a bruslilo, tak třeba Michal Lukáš se tam dostával snad 3x, 4x, takže asi to bylo jako dobrý, no. O bojovnosti je to po každý, já myslím, že my jsme předtím taky bojovali, jo, tam trošku byl problém asi v hlavě, ty třetí třetiny, to už se budeme opakovat, ale a samozřejmě ty kluci, co jsou zranění, jako Pavel nebo Saša, jo, tak ty kdyby až nastoupí a i jiný, jo, tak to budou posily a ještě ten důraz nebo nějakou tu útočnou sílu, že se to ještě zvedne, jo, to bude samozřejmě lepší. První gol sezóně, gratuluju, můžeš popsat tu akci? No, tak kluky vyhrál výborně buly, beci si to dali a my jsme měli 3 před bránu a mě to trefilo hokejku, takže spíš takovej odraz. Ne? Mašalina dneska hrál velice, velice dobře, i vlastně s Laurisem a s Michalem Lukáčem. Velice dobře jste rozráželi vlastně litvínovské útoky. Dostali jste takovýhle úkol, takhle hrát? No, tak my se snažíme hrát hodně aktivně a myslím, že nám to přináší ovoce, ty šance tam byly už minulý zápasy a my nemůžeme hrát nějaký moc hezký hokej, spíš se snažíme aktivně napadat a pak ty akce přijdou. Myslíš, že podobná hra, kterou jsme aplikovali dneska na Litvínov, by mohla pomoct i v neděli na Brno? My musíme hrát takhle stejně, jít aktivně, tlačit se do těch šancí a pak ty goly přijdou.